Je to tady Česko proti Kanadě. Finále mistrovství světa mužů. A hraje Česko proti Kanadu. A Česko rovnou střílí a dává gól! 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 Palec má tento šampionát 14 bodů. Nejvíc aktivní hráč tento rok. A teď Česko musí trefit tuto bránu a je to 2-0. Česko vede 2-0. Neuvěřitelně a tohle nemohlo být faul, protože to bylo celkem čisté. A rozhodčí, když tak, se díval na králíky. Ano, přesně tak. Jsem tady já, Mac Pozo a finále mistrovství světa v predikci 2025. Česko proti Kanadě, to už slyšíte. A prostě je to velmi napínavé. Nikdy nevíme, jak to skončí. Vím to možná jenom někdy a bohužel Kanada skóruje. A vidíme stadion, jak se třese, protože Kanada má tady hodně více svých fanoušků než českých, ale to je jedno, protože Česko teďka útočí a bohužel to není gol. Ale pořád Radko Gudas vstává, nevstává a bohužel Kanada skóruje. Opět stadion úplně šťastný, že Kanada skóruje. Ale v juniorech, to mě je porazili a Česko teďka vede 3-2. Tohle je plných gólů a jsou teprve 2 minuty a je tady 5 gólů. Teď Kanada, je to velmi napínavé. Kanada střílí, ale bohužel dává gól. Opět stadion úplně nabušený fanouškama. Tentokrát už víc. A za 2 minuty a 15 vteřin 6 gólů. Teď výborně. Obránce zblokoval střelu. Ščotka zablokoval střelu. A teď výtečně. A tohle byl nejspíš faul. Ale prostě to rozhodčí neodpískal, takže to nevíme. Ale hraje si dál. A vidíme kanadského hráče. Connor Bedard zraněný a už se nevrátí možná. To nevíme, takže nejlepší hráč Kanady. A ještě tam je McDavid, ten nejlepší. McDavid je může zachránit, ale to je jedno. Teď Kanada dává tyčku do prázdné brány, ale McDavid bohužel skóruje. Prosím, Česko dává jesle, je to 4-4. Je to tam. What? Wow. Teď se stadion obrácí pro Česko. Česko střílí a má gól na 5-4. Česko 5-4. Ščotka dává gól. Teď Kanada. McDavid. Pozor. Výtečný zákrok českého Radka Gudase. A ještě tam střežil Ruta, mohli jsme to vidět z jeho pohledu. Teď to vidíme z Ruta a jeho pohled. Můžeme to vidět. A teď Ruta šel do toho a má asistenci na Ščotku. Ščotka skóruje na 6-4 a Česko musí vyhrát. Už jenom pár vteřin.